čeká nás možná jeden z vrcholů. Bylo to večera souboj ve váze do 81 kg mezi Němcem Ibrahimem Bazujevem a fantastickým, skvělým, fenomenálním, výborným, prostě parádním Kubáncem, Julem Cezarem, Lacruzem. Já ho mám prostě rád, no. Lacruz je opravdu velký pojem ve světě boxu. Boxer, který má 4 zlaté medaile z mistrovství světa, 2 zlata z olympijských her. Chybí mu už jenom jedna medaile k tomu, aby se zaradil mezi 3 legendy tohoto sportu. 2 Kubánce a 1 Maďara. Já myslím, že si na tu olympiádu už počká. A řekl bych, že tam se asi kvalifikuje taky. Jemu zároveň chybí 2 medaile z mistrovství světa zlaté, aby vyrovnali ten rekord v počtu zlatých medailí na světových šampionátech. Jediný, kdo má 4 zlata. Oba dva se potkali na světovém šampionátu 2017. Jelikož ho Lacruz vyhrál, tak je jasné, jak to dopadlo. Strašně nepříjemný boxer. Je velký problém zasáhnout. Každopádně, jestli jsem nepletu, právě v Německu se stala ta příhoda, kdy vlastně Lacruz to německou hale. No, zajímavá situace s obou boxérů. Zdraví, jsem čekal, kdy do toho vstoupí ringový, aby jim ukázal, že mají boxovat. Němec to zkouší, snaží se najít cestu na Lacruze, něčím ho rozhodit, překvapit. No je pravda, že Lacruz těmi údery většinou hodně šetří v každém zápase, že to není žádný ofenzivní stroj. Ale když takhle vystartuje, tak to stojí za to. Němec opravdu zkouší úplně všechno. No, docela pěkně Němec zvládá. Tak má silného soupeře, se drží dobře. Sední 10 vteřin prvního kola, kdy těch úderů dneska z těch finálových zápasů padlo suverénně nejméně zatím. Lacruz si nesedá, přestávka, to už víme, když jsme ho viděli v Lucerně. Oni se snaží vyhrát, zabudovat, ne zbytečně inkasovat údery, odnést si zranění, které by je vyřadilo z dalších zápasů. Přední i ten střícný zadní vlastně trefil i Němec. No a Němec pěkně. Já se říct, že se snaží kopírovat styl Lacruze trošku. Teď oba si vyšli na procházku.
takovou romantickou květnovou. Nedá se říct, že by německý boxer netrefoval své údery. A tam pár pěkných zásahů, pořád asi o trošku přesnějších úderů, Ismaela Cruz, ale Němec se drží dobře. Skvěle zvládá zápas psychicky. Je vidět, že má něco odboxováno a je vidět, že už má i jednu zkušenost za Cruzem. Jsem říkal, potkali se na světovém šampionátu 2017, který se boxoval právě v Německu, v Hamburku. Hodně ekonomický styl od La Cruze. Vteřin druhého kola. Druhé kolo stejně jako první a Cruz, ale Němec to dobře drží, hezky bojuje. Rozhodně zajímavý zápas. Je pravda, že La Cruz asi nebude z těch, který by se hnal z Kuby do profesionálního ringu. Přitahovaná. Ani města má nějaké zásahy zase. Hodně často se mu daří trefovat z těch střícných úderů. Trošku stlačení od La Cruze. Úvod. La Cruz trošku přitvrdil na chvilku. Což není ten časté. Thank you.
Trošku mi to připomnělo zápas Clementa Rusa s Markem Haničkem, myslím, že 3 roky zpátky, kdy vlastně Marek taky předvedl výborný výkon, ale prostě na daleko zkušenějšího favorita. Z Itálie to prostě nestačilo.